pořád slyším lidi říkat, if you believe it, you can achieve it. Když tomu věříš, můžeš toho dosáhnout. Ale v téhle hlášce chybí jeden zásadní element úspěchu. A to je práce. Nestačí sedět na prdeli, vizualizovat si a věřit. Nic se vám nesnese jen tak z nebe do rukou. Musíte zvednout prdel a jít makat. Jít si proto, bojovat, tvořit, pracovat. Vidíte nějakou příležitost za dveřmi? Většina lidí přijde a Dobrý den, mohl bych prosím... Ne, přijdu vykopnu ty dveře, tak jsem tady. Let's go, pojďme něco dělat, pojďme tvořit. Takhle přistupujte ke svým šancím. Takhle přistupujte ke svému životu. A takhle přistupujte přesně ke svému fitness tréninku, ke svoji dietě, ke svým vztahům, ke své práci, prostě ke všemu. A budete úspěšní. Be effective.